ještě jednou ten postel, jaký byl. Sedni. Raptor zajíždí do těžkého Frodu. Jel za mnou, já se to rozjebal a vzal do Frodu. Teďka zastavil. Ujímesek. Raid, stejně to byl neschválený raid, že? Takže mojí ban. Ale kdo, jaký raid, na jakou vilu? On tankuje. Já to nechápu, vole. Já to nechápu. Říkám to teďka, protože máme potvrzený, že to jsou sousedi naši. Ok. Raptor je furt na tých ujímesek, jo? Tam, na vaší vilu byl raid. To je jako vážně. Po 24. Po 4. Je pravděpodobný, že Corvette je taky, jo. Teďka prostě jezdí okolo mě jenom. Má vyfocený moje auto převážně, jo. Ten Raptor tam furt je, jo. Kde náboje? Kde náboje, kámo? Ok, Corvette je taky, jo. Corvette teďka zastavuje u mě a jejich. V jakým se žoutě, vole? Corvette jde za mnou v Rusu. A kde seš? Chci dávat info, kde seš? Ujímesek, říkám to celou dobu, vole. Ujímesek je hrozně široký pojem, vole, my tam jedem teďka, musím jedem. Vidím Raptor. Corvette jde za náma, Raptor sjíždí. Ok, jsou to oni. Ty na vysílačku z Corvette, chcem ještě jednou to volat, že vykropím aspoň kretena. Ok, já jedu teď pas, jde za tebou. Raptor jde taky za tebou. Pojďme se pojedem. Máš náboje, máš devítky. Potřebujeme helpa tady. Nemám ani zbrojí. Jde za náma ten Raptor. No, odbor se pro vám. Já prostě nemám náboje, vole. Kurva. Raptor jde stále za náma. Jde za náma, no. Já nemám, ale... Jdeme směr Maze Bank Arena. Maze Bank, to je tudy mal. A potřebuji na koje, že jo, tam mám náboje, co nemáš? Protože co nemáš? Náboje nemám. A potom by asi. A nemám zbroják ani. Jo, doleva, jej doleva, já ti je koupím. Počkej. Já mám zbroják. Dobré, tak já tady skočíme rychle do toho. Rychle do ammunitionu. Dobré, řekněte, kde jste, když tak můžeme jet jako cover. Kusek od bunkru, tady spíš popojíždíme okolo. Ok, co je za váma auto, jaký? Ne, žádný, ztratili jsme Raptor, teď to je rovno, ten Raptor mám u Rusa, že? Čau, dávejte si pozor, když budete do toho bunkru, jo? Když vy. Což je budete vycházet, tak nám řekněte, ať tam zajedem kouknu, jestli tam někdo nekempí. Němu nejezděte na tu vilu dovnitř, jo? Děkuju. Počkej, herna. Nekoukám, já tam nezajedu, já tam nejedu ani. Ona přistává, ale hlavně nechoďte dovnitř, jo? Prostě jenom zkuste ten kotel, jdete, prostě jdete pak do piči. Potí vás tady z Corvette, vole, jo? Ta Corvette, která jela za náma, je tady úzdě, asi přilízeli zeď. Tak je. Ale tam by neměli co dělat, schválně. Jako what? A mějí to druhý Raptor teďka. Sekuritáci. Tady je zase nějaký Raptor, černý Urus, jak kdo? No, to je sosedí, když tak. Vyfojte střetečku, jestli to máte vůbec nějakou. A nebo zkuste vínko, případně. Vykropí nás. Jej tam. To se kropí u bunkru. To kropíš ty, nebo ne? Jo. Aha. Kropí nás. Verečka jsou tady blízko, jo. A on stál nás kropí. Pít. Potřebujeme help. Kolik toho ještě chce? Já nemám náboje. To nezkoušíš ní? Já nemám náboje. 108-102 kropí nás. Já nemám náboje, kurvo! Vytáhnem Angela, dělej! U mě, jsou u mě, kropí mě. Red. Kdo kropí? Jsem byl já. O debile, tady je žena Detma Teka u sebe, jo? Já jsem tady vzadu. Vy jste u toho auta? Jo. Ok, pojďme tady. Tady byl jeden borec s modrem a druhá žena. Žena bude nejspíš sedět s tím, že dostali jsme info, že ví tu tý ženy jméno. Help, 802 ve vlakovém kontejneru. Mám tu ženu, jo? Toho týpka. Jo, vidím ho. Byli v tom Raptoru, že jo? Sičej.
nesu tu ženu. Kto bol down, Barney a... Mám to donesť k Raptoru? Nech sa tam. Markus a Barney sú down. Kde sú? Kde? Stal 8.02. Mára to určite nebyl, pretože Mára... Mára řekl, že má Urus, že jdou v Urusu, že ztratil ty Raptory a ten Raptor se tam furt točil. Down nebo odjeli. Mám tu další ženu, jo? Takže to nebylo týpka. Mára, to pro ne. Čo nám pick up? Neste, když tak. Ten já určitě jsou tam. Pick up, někdo jiný musí dát pick up. Zabral zbraně z Markusa z Barneyho a idem bokom. Help, potřebuji 802. Jedu. 802 jedem. Postal, jsem jedem, v kontejneru, ložím v kontejneru ve vlakovém. Já tady nechám tu borku ruky hlupnout. Mára byl v Urusu, já jsem to právě věděl, že jo, a oni začali sypat Máru, že jo, a já jsem právě tam najel a začal jsem chtěle po ní. Kde seš, já jdu s tebou. Tu ženu tam nechal. Sluchy, tam nechal taky borca. Když vyjdete z toho našeho bunkru, tak máte tam borca a ženu. Já mám tady auto, ale když tak, takže nemůžu přijet, jo? Jo. Neboj, to je dost vtipné. Kde jsi přesně? Správně střílel. Rio. Přímo tady jsou vlakový kontejnery železné, ležím v něm. Hej, on nešel nějakou pracovní věc. Počkej, a vy, hele, je někdo u bunkru? Jenom jsem tam... Jsem jenom se tam co? Audino. Já tady omylem něco vyrobil, vole. Slyším, jaká auto, JJ. To jsem další auta. Jede sem modrá Audina, jo, to je to musím. Co to je? Pojď tam, jsi tam ty, hej, pojď s náma, zavezem je tam dovnitř. Jo, to jsem opravovala. Já bych zavezem k nelegálnímu doktorovi a vyslechneme si ji, nebo jak? Já našel... Já našel crafting. Jsem přímo na postelu 802 mezi osmičkou a nulou. Kej, tam se tebou hrud. Opravdu jsem si zbraně ještě u toho, jako ve. Ty si pozor na tu korvetu, jo, ta byla taky od ní. Červený jenom tak. OK, tak vemte Ria, jo? Ty pojď pro tu holku. Dobro, jo. Kdo tady napsal, že... Kdo tady napsal... Tady je to 45 000 banky, vole. Někdo to tam bere už. Je to někdo od nás? Tady je. No já už beru. Kámo, vole, zemi tohle je jako prase nějaký obvaz, cokoliv, vole. To už nemám obvaz. Máš já mám obvaz. Počkej, dám. Tak mu to obvaž. Do hajzlu, vole, ale mě to zaškrtne, vole, vem tě někdo legálně, to je v píči tohle. Kurva. Vole, tady je nějaký stůl, já jsem si omylem upravil zbraň, vole. Barney, kde? Já vůbec nevím, kde je Barney, já vím, že šli po Barneym a jak jsem to slyšel, tak jsem jel hnedka po tom Raptoru. Vyvazuješ mu to? Mně došly náboje a nevím, Fuchyte, někdo tady psal. Máme ty dva, které jsou od nich zebrat k nelegálnímu doktorovi, ošetřit je tam a vzít je na někdo půlka. Tady psal, že... Potřebuju... Vole, ano, ne. Rychle. Někdo jste mi tady napsal, že... Na Píčo, jestli... Dobrý. Že jsem měl 5 nábojů, kámo, já jich měl 50. Vzít k nelegálnímu doktorovi, ošetřit je a vzít si je a vyslechnout je. Máš to? Ano, ne. Ano. Okej, okay, jedem. Rio? Haló? Dalej, JJ, píčo. To je v prdeli. Kurva. Ten jeho hlas mi začíná docela vadit. Koho myslí Fishmaster? No co s ním do piči? Dobrý, toho musím zavíst k tomu tomu. Já pomalu vemu. Okej. Okay. Jsem rád, vole. Nemám ho vzít já, ty budeš řídit. Jak se snaží mít lepší hlas? Pojďme s ním pomoct. Já nevím, jestli se o to snaží, podle mě to je v pědu, ne? Vidíme na sedačku. Podle mě ne, ale podle mě to jako třeba tak je. On ti sundal masku. Okej. Okay. Hovorí do hrnca. Hoď ho tam, když tak, na srečku. To jak se sem dostala Vicky, hej. Ty krásu, jak ona přišla s tou garou, hej. Kde je ten nelegální doktor? Tak. Na jakém postelu je ten nelegální doktor? Tady. Máme Ria. Já mu to tam nemůžu dát, že jo, to by bylo blbý, ale je tady. Jo, tak bomba. To je blbý, jakože. On to neví, že jo. Hm, to je blbý. Já si pamatuju, že to bylo nějak...
Dokáže to nám někdo přinést, metamfetamin prostě, ale rozpuštěný v iniční stav. Dej si stav, nedávám si stav. Nikdy si nedávám stav, mně to přijde, Máro, hrozně, že to kazí to RPčko úplně. Angel, dokážeš to? To není, on ho vytvořil. Angel, píči, sorry, jo, jo, já to pomněl. 493. Někde tam to bude. Někdo z vás jiný, prostě do labky a přinést mi si iniční stříkačku. Já bych tam došel, jenže já se tam nedostanu, že? Kde to je? Musíš přes ten plot, jakoby no mě, jakoby, že jakoby, jo? Jakoby, prostě... A ty to přeskoč a zarpi jenom, ne, kámo? Ty, přes ten plot. Jdu. To nejde otevřít. Ne. Tady, no a tady, musíš to. No já ho mám, jako, jak to mám přelíst s ním. Tak mi ho podej. Já to. Pojďme si pomoct, Tomas, já to nepřelezu s ním. Tady jdou sebe počkej, já to nechápu, co on. Abych je to... Jakoby jen to zaerpěte, já to přeskočím, že jo, chápete? Ale to nemůžu jako říct, co je. Máme tam au, pičo. Jo, pičo. Ach, to je bouračka. Jenže ty jsou ty cápci, že jo? Jo, jo, jsou to oba dva. On tak kopis. A to je co zač? Oč, to jsou ty, co nás kropily. Mm-hmm. Máme to ošetřit a vzít. To co je? Co? To co jsou tyhle dva? No ty vykropili Angela a chtěli aj nás, ale to nedali nám. A máme nechat ošetřit a odvést tam, kam víme. OK, dobra. A, tak na výsledek se řekni, že potřebuješ auto, nebo ty je tady máte, dobré, nakládáte, odjíždíme, hotovo, vybaveno. Všecko vybavené. Už jedeme zpátky. OK. Prosím tě, slyšíš mě? Mhm. Ty jsi mě držela toho za ruku, viď? Možná. Já jsem to cítil. No, tak to udělej. Dej mu peníze. Prosím tě. Neviděl tě u toho nikdo? Když mě nestráš. Ne, teď já jsem chlap, já, víš, já prostě se nebojím. Se nebojím ničeho. No tak. Teď. Když jsi chlap, tak si můžeš ublížit. A ani nepročím. Já jsem úplně jako skála. Kdo to zarepil, že pláče? Máš kapesník, mě teče nudle. Já ti pro jeden zajdu. Děkuji. Piče. Nebuď debil, aby mi... Já jsem chlap, chápete to? No. To nechápete. Prosím tě, potaj. Strč mě do kapse, ať to nikdo nevidí. Strč mě do kapse. Já se když tak otečím a zaskryju tě, jo? Jo. Nenápadně. Schovává za V a utírá si nudle. Blackout čeká předtím nelegálním dozorem, jak nás může nabrat. Půlel. Jenom já s tím ramem. OK. Já tady jsem do klapač, tady sportuje nedaleko nějaký cápci. Tak si dávejte bacha. Oh, dobrý. V pořádku už? Jo, půjde. Ještě si jíte vlastně mravím, jak... Ne, to musím natankovat, protože došel benzín. Ty větrnice jedna. Ty seš větrnice. Jsem chlap. Ty když jsi chlap, je to jedno. Teď se schop, jdeme, pojď. Já schop se. Jsem chlap. No oh, sorry, má tam bulela, vlak jsem musel to uklidnit, víš? Boha. Hrozný, no.
Dobrý, jsou ženský, no kámo, nejde, já ještě nic volá, no to se aj bacha. Hej, rozmám jenom dát peníze do toho. No. Ty vole, já na to se jdu, kámo. Musíme počkat. Ale ty dva ramy, nebo co to tady bylo, ty Fordové, to byly vaše? A Urus? Jako myslíš u ty přestřelky, tak moje bylo to. Mám tady prostě před sebou Uruse. A máme tady taky prostě dvě terénní auta prostě. Moje bylo to černý, matně černý GND nebo GNC nebo jak se jmenuje. Prosím? Moje bylo černý, matný GNC nebo jak se jmenuje, nevím jak se jmenuje to auto. GMC, tak jsem to řekl dobře. Vypojedete auto, napojedu na motorce za váma. No, slyšíte? Jo, v pohodě. Dobré, hey, jako... Dobré, doktore, prosím vás, jak je na tom ta holka? Jak je na tom ten chlap i ta holka? Co mu odpověděl doktor? Doktore, prosím vás, jste hluchej? Jak jsou na tom? Já počkám, tak někdo, já píšu stejně jako pomalu, takže třeba píše nějakou zdravotní zprávu, vole, na 4A4. Doktore, můžete mě říct, prosím vás, jak jsou na tom ta holka a ten kluk? Vy na tom stavu krvácel dlouhou dobu, rány mu někdo za celou dobu. Nikdo neošetřil, ztratil hodně krve. OK, doktore, a ta holka nebo... Ona se dala respawn, vole. Kombat, nebo jak se to píše? Jak se tady píše? Com... Show... Kombat? Ne, dala si respawn, kámo, na MSK, normálně. Kde je? Nebo kde? Jaj? OK, doktore, prosím vás, chápu, že to je tahle, jak to je, určitě prosím vás, tak jim dejte infuze, prostě něčím nedopujte, hlavně ať fungujou, jako zaplatili jsme nemalý prachy, takže to prosím vás nastavte, díky. Jakže má PK, ale když vůlej, kámo, jste NPCčka, nebo co vám je? Normálně, tady... Ček. Zaplatila jsi prosím tě i za tuhle stu, jakoby, u doktora? Já. Zába. No, tak jakoby... 90 klacků. Jo, zabi, jako, že jo. Já nevím, jak to mám říct, jako... OK. Už jsem mu vzala zbraně, co měl u sebe. Jo, a já to hoc taky. Dobré. No, má nějakou tašku, vole, takže tu si rovnou vezmu. Vysílačku, kouknu, co má za frekvenci, mám jeho telefon. To si děláš, prdel, ne? Tak rozvem aj vysílačku, tady ta. Okej. Okay. Šperáky. Bere mu tašku se všemi věcmi, co měl u sebe. Fuha, ale máme oba zeče, to je dobrý, ne? Kouká. Ghosta? Co u sebe všechno měl čet?
Jo, čus, čus. Ale prosím tě, kde seš? Ty seš, počkej, ty seš tady s námi. Ne, nejseš. Kde seš? Jsem na Vile 2. OK. Dobré, mám tady týpka, vole, který ještě potřebuje, aby ho doktor něčím nedopoval, protože, vole, ztratil hodně krve, vole, co mi říkal. A potřebujeme ho pak odvíct, takže ho pak odtaď dostanem. Každopádně máme tady tu holku. Ta na tom je taky jako bíně, takže jsem řekl doktory, vole, ať ti nadopujou, čím můžou, no. Tak pobědeš, tak přijeď. Jo, já čekám čak na Barnyho. Dobré, okay, když tady tak apku, máme změnovou frekvenci, tak to víme. Já jsem bral zbraně, bo jsem si nebyl jistý, či jich mají zaregistrované. Jo, jo, v pohodě, okej. Okay. Mohl jich tam někdo potom zobrať, jako jsem hlásil, no, ale nevadí. Ale jaký máme venku auta? Co máme venku za auta? Potřebujeme, aby jsme měli venku auta. Jaký tam jedna máme? Jedna ramka tam je. Jedna ramka, dobrý, do jedné ramky se nevejdeme čtyři, takže dojete dva pro auto, aby jsme tady měli dvě auta, dvě ramky, takže vám te, kdo máte v garáži, jděte s tím, co tam má ten ram a přivezte to. Mm-hmm. Normálně nasaďte SPZ-ky, normálně tam nechte, jakože, až potom, jakože. Jste furt u... Jo, furt jsme u doktora, teďka jsem je poslal, aby jsme měli dvě auta, máme tady dva lidi. Počkej, jestli sem jedeš, tak se možná poberem. Kolik nás tady je? 2, 4? Jo, ty dáme, když tak jakoby do toho, do prostřed pohoda. Jo. Takže vem nějakýho rama nebo něco takový. Normálně no, necháš nož jo. A pásky, aby tě mohlo spoutat. Nenechal, protože ona už je spoutaná, kámo. To je kámo. Taky pro 4, jakoby ne, nebo pro 5. Já už jsem jí spoutal. Jo. Dobré, každopádně doktor mi řekl, vole, že prostě jakoby taky ztratila moc krve a je to prostě... No, je to prostě na hovno. Dobrý, každopádně jako tady nebudeme, vole, čekat a bůh ví co, takže, vole, seberte do auta a jakoby odjíždíme. Takže do auta, seberte, přeházejte tam přes ten plot, když vykrvácej, tak vykrvácej, bohužel nejde nic, každopádně jedeme, víte kam. Mm-hmm. Yes, yes. Takže tam dovezeme, já jdu, já, kdo má venku auta, tak běžte do těch aut, už se sednou za volant a my je tam odneseme.